Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou Don't Starve. A my jsme hezky na papaní, nehladovíme, protože máme tady naši farmu, máme tady docela slušnou pěstírnu bobulí a co ještě? No, říkal jsem si, že bychom si mohli udělat nějaké včelí úly. A na to bychom se museli prvé připravit. Pojďme si tady asi uvařit ještě, než nám vyhasne oheň. Tak si uvaříme nějaké to jídlo. A zřejmě si vydáme na lov... na lov pavouků, protože... Proč já to nemůžu dát do toho? Asi nemůžu. To je škoda. Vydáme se na lov pavouků, co tam dáme, dáme tam šišky třeba, to je jedno, co nepotřebuju u sebe, tohle co to nepotřebuju u sebe a zrní taky tak nějak nepotřebuju u sebe a to je tak všechno. Vydáme se na lov pavouků, tohle tady zatím teda necháme, vybavíme se tímhle. A tímhle. A protože potřebujeme zničit tady ten úl a zabít včely. No, abychom toho docílili, tak potřebujeme takovou tu síťku proti včelám. Ochrannou síťku. No. A ta se dá získat. Ta se dá vyrobit pomocí, myslím, že lana a pozbírá nějaký kytky, abychom z toho neblbli. A dobrý, sanity máme docela vysoké. A ta se dá, ta síťka proti včelám se dá vytvořit pomocí hedvábí od pavouků a nějakého lana. No. A já místo toho, abych tady teda takhle nějak bezcílně chodil a sbíral mrkve a bobule, což jsme se nazbírali až, tak se podívám na mapu, když si vzpomenu, který tlačítko tam je. A podíváme se, jestli a zdali pak tu nemáme nějaké pavoučí Vypadá, že tady, a to je pěkně daleko. No, asi tam bude muset jít. Asi nám nic jiného nezbyde. Nebo můžeme teda pokračovat dál tady, to je jaké neprozkoumané. A třeba na něco narazíme. O, oh, gobl, gobl. O, oh, to si necháme někde na příště. Myslím, že mám jeden zub, tak si můžeme pak vyrobit past. Na tyhle takovou do země past, zubatou past. A ta by nám třeba mohla pomoci toho krocana nafarmit trochu. Našli jsme zase nějakou thingy. A to je krunk thingy. A nějaké evil flowers, ty se pak dají, až budu mít takový tento nonc přístroj, tak ty se dají z nich dělat různé jiné věci. Co pak je to? Mandrake, to ještě nemám. Wow, to vidím poprvé, to si budu se radši zjistit, co to je, než s tím něco udělám. Dostáváme se do zajímavých oblastí. Ještě jsem si říkal, že bych mohl prozkoumat nějaké hroby. Jako bychom tady nemluvili o hrobech, tak třeba tam bude nějaký... Co pak jsme to našli? Gears. Můžu to za něco vyhodit? Za kytky ty nepotřebuju.
Vůbec nevím teda, k čemu to slouží, ty ozubená kola. No, vtipné je, že jdeme na lov pavouků a mezi tím jsme si zaplácali inventář různýma kravinama, takže z lovu pavouků toho asi moc nebude. Navíc, co pak je tamhle? Evil Flower, jo, dobré. Navíc trochu hladovíme a asi si rozděláme nějaký oheň. Gobl, gobl jsem slyšel. A pavouky jsem slyšel. A tady jsme došli zpátky tam, kde už jsme byli. Zajímavé, takový hezký okruh. Taková procházka, večerní procházka lesem, poměrně strašidelným lesem. A my se teda asi utáboříme zde a něco si... Jo, já jsem hlavně vyhodil tu trávu, že? Já jsem ale idiot. To mě mohlo stát normálně život. Jo. Co vyhodíme? Rychle, rychle, tohle to třeba, to je na hovno. A proč jdu tak daleko? Stejně to za chvilku využiju. No, tak to bylo opravdu vtipné, ještě jsem nečekal na poslední chvíli, než to budu moci rozdělat, co budu potřebovat. Jo, to bych taky potřeboval, to je krásný teda. Takže, oheň, třeba zde, je jedno. Tak, sebereme tohle z toho. Uhní. Rovnou hoříme tady semínka a pak je sežereme. Když už je máme takhle u toho. Tak, uhoříme i mrkev. Stojím takhle na tom zase. Tak, uvaříme to, sníme to a bobule. Tak, nějaký si necháme. Jinak zbytek sníme. Tak, přijáme nějaký klacíky. To moc nehoří. Hoří tohle? Nehoří. Samozřejmě, proč by to hořelo, když je to kov. Tak. Nějaký kytky zvedneme ještě, aby se nám zvedlo sanity. Ty tam taky můžeme přidat. Proč ne? Tak. Co mandrake? Můžu vařit mandrake? Co je mandrake? To ne... Takhle. Ach jo. Mám ještě tady to jídlo. Tohle si musím pak sníst, aby se mi zbytečně neskazilo. A mám tady uspávací šipku. Jo, vidíte, to jsem si vlastně chtěl. Jo, tak až potkáme příště nějakého krocana, tak i když zase nebudu mít místo pak na nic. Ach jo, to je na prd. Já potřebuju... Potřebuju najít ty pavouky už konečně. Tady jsem nějaké slyšel v lese, tak pojďme do lesa. Hlouběji do lesa. Třeba nějaké narazíme. Tady jsme narazili na prasata. Nebo teda spíš na jedno prase. Osamělé prase. Zkusíme vykopat ještě jeden hrob. Uvidíme, co nám to dá. Doufám, že tam nejsou nějaké záludnosti při tom kopání těch hrobů. Gnóma nechci. Nějaké, jakože na nás něco vyleze, nějaký hnusný démon a sežere nás. A, tady, sakra. Pojď, jednoho chci. A zrovna nemá. Proč ani jeden... Ne, no, tak skvěle. Tak ani jeden nevyhodil to, co jsem chtěl. Tak, monster meat brát nebudeme, protože se nám stejně akorát zkazí. Kdybychom ho vzali. A další dva. Tohle snad v sobě bude mít nějaký... O, máme! Sakra, my máme zase plný ten. To je krásný.
Tak, paráda, to se nám povedlo. Tak, co teďka s tím uděláme? Sníme popcorn. Tak, super. Vezmeme tyhle z ty blbosti. A další dva. Pojďte, začínám v tom být dobrý. Au, Hohoho, to jste nečekali, co, parchanti? Ještě někdo, další dva. Kolik vás tam je? Celá rodina pavoučí. To jsem dostal zásah. Tak, super. Ještě někdo? Už nikdo? Žádná královna tam není. Tak. Super. Kolik toho máme? Ne, strom blbej. Máme jich 9. Což je... Na síčku potřebuju 8, což je paráda. Ale ještě jsem si chtěl udělat, když už jsme teda takhle v tomhle vraždícím módu, tak jsem si chtěl udělat ještě pavoučí past. Abych si pak případně mohl udělat... Pavoučí. Ptačí past. Co jsem říkal, pavoučí nebo ptačí? Nevím, to je jedno. ptačí past a chci si pak udělat ptačí klec. A na to potřebuju, na ptačí past potřebuji další 4 silk, což je dohromady 12, takže ještě potřebujeme nějaké 3. A tady si vykopeme nějaký hrobeček. Uvidíme, co v něm bude. Zase gears. No, to se pak podívám teda, k čemu slouží tyhle ty gears. Tak pojď. Zabil jsem ti asi 8. Wow, tady jich je víc. Dva naraz se ještě dají. Ale 3 už, to už je trošku moc. Už nikdo. Tak super. Tak, to nechci. Tak, paráda. Kolik mám? 11, sakra, ještě potřebuju. 1. Trošku z toho začínám blbnout, možná z toho vraždění. Nevím. Tak tady jenom takhle nazbíráme kytky nějaký, aby se neřeklo. A už se trošku stmívá. No, by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych zničil ten jeho baráček, když je uvnitř. Jo, tady se dají chytat ryby, když budu mít pak prut. Tady je víc takových prasat. Ne, to jsem chtěl takhle a vykopat hrob. Wow, to je duch, to jsem přesně myslel, že se stane. sakra. Já se obávám na to zautočit. Já nevím, můžu. To mě zabije hnedka určitě, že jo? Počkej, budu takhle na volný prostranství. Zabije mě to. Nezabilo. Ale nic z toho nepadlo. Takže... fuj. Hele... Bífalo. A máme tady i nějaký pavouky a nějaký hovna. Aha. Super, tak to jsme našli tady hezký. Kde jsme? Víte, co mi chybí? Tohle mi chybí. Jo, přesně tohle. Já to nemám. Tamhle dole ještě jedno. Rychle. Ne. Já ještě nechci umřít, ještě jsem moc mladý, je mi teprve 17 dní. Tak. A já musím mít... Musím to rozdýchat. To za A. Za B budu sledovat cestu,
protože tohle mi moc dlouho nevydrží. Doufám, že to vydrží teda aspoň celou noc. Ježíš, jestli já tady umřu. Já zapálím celý les. Jen abych přežil. Kolik mi ještě zbývá? 63%. Kde jsem? Tady jsem. Potřebuji nazbírat nějaký... Tady tohle to potřebuji nazbírat. Musíme něco vyhodit. Sníme tohle. Tak, jdeme sbírat. Jdeme sbírat. Kde nějaký další? Tamhle. Super. Tak. To máme, postavíme si oheň. Ježiš, to byl blbý nápad to vyhazovat. Fuj! Tak. Najíme se. Jo, ale... No, tak to už je jedno. To si můžu nechat v ruce. Už dohoře nebudu nechávat 5% louč v inventáři. No, jasně. Tak. A my si teda nazbíráme cestou ještě nějaké tyhle ty blbosti. Můžu to přidat do ohně? Nemůžu, co? A to nechci, to vyhodím. To akorát zabírá místo, je to jenom 18%. Tak, nazbíráme kytky, protože z toho začíná magořit. Z toho zabíjení. Nazbíráme i bobule. A mrkev bych taky nazbíral, ale nemám ji kam dát, takže nenazbírám. A ještě nějakou trávu. Potřebuji 3. Jo, už mám 3, tak dobře. Potřebuji na oheň aspoň, aby bylo. Tak. A my se jdeme vrátit zpátky sem, kde zabijeme ty pavouky. Případně si nenajdeme něco tady. Uvidíme. Ale kytky. Musíme nazbírat kytky, abychom z toho neblbli. To je jedna z věcí, která vás udržuje tak nějak prej v normále. Sbírání kytiček. A ještě pak vynalízání nových věcí, takže pokud ještě jste něco někdy nepostavili. Evil Flower. Pokud jste ještě něco někdy nepostavili a máte to jako poprvé, tak to vám taky zvedne sanity. A... Tady to vyhodíme, já to nechci mít u sebe. Co s tím? Tak tam žádný pavouci nebyli. No, je trošku škoda. Pojďme dál. Tady slyším nějaký pavouky. Prasata. A koukám, že prasata bojují s pavoukama. A... Díky, prasečí muži. Už nic? Super. Tak to sejmeme. Ještě něco tam je? Není. Dobře. Tak, to se povedlo. Tam jsou ještě další pavouci. A asi si je taky sejmeme, protože... Oh, zuby. Pick up second hand dangerous. Oh, wow. Zuby ze sekáče. No, to je kvalitka. To si do pusy nestrčím. That's what she said. Tak. Pomož. A rovnou, když už jsem v tom, tak bych mohl třeba zabít i to prase. Protože... On by měl... Ach, chci... Dělej! Pojď sem. Pojď sem. Co by už je? Tyjo, tak to se nedaří. Minuls.
Tak. Jo. Až na to, že z něj nepadlo to, co jsem chtěl. Ach jo. Z něj by měla padnout nějaká kůže. A z toho jsem si, z toho bych si mohl udělat to, a jak se tomu nadává. Sakra, jsem to zapomněl. Helmu. Wow. Já nemám kůži. Wow. Sakra, vedle tady. Já nemám lano. No, tak jsme skončili. Myslím, že pro dnešek to bylo asi dost dobrodružství pavoučího. Tak jdeme se vrátit zpátky. Už se zase stmívá. To jsme zabili docela dost pavouku. Zabili jsme prase, ze kterého teda spadlo něco, co jsem nechtěl. No, spíš nečekal, že spadne. Máme dva bobky, což je dobrý, takže si aspoň můžeme pohnojit farmu. Z nějaký zrnička máme v truhle. Gobl. A já nemám místo v inventáři, tak nic. Gobl nebude. Jdu správně, jdu přímo rovnou za nosem. Tak. A to nám dává dostatek hedvábí k výrobě síťky proti včelám. To pak budeme moci zaútočit na tady na tyhle ty úly a zabít včely a získat si med a nějaké potřebné suroviny pro tvorbu našeho vlastního úlu. A tím pádem budeme moci... Jsou tady nějaký bobky ještě? Nazbíráme si ještě tady nějakou trávu teda. Cestou. Jo, oni jsou až někde tady, že? To... No nic. No nic. Tak. Trávu budeme potřebovat, protože budeme muset vyrobit provaz. Na tu síčku potřebujeme provaz a hedvábí. Tak, my si tady založíme oheň, abychom viděli. Já proč to dávám sem? Já blbnu dneska. Ten neuvěřitelný. Tak, vezmeme si truhlu. Vezmeme si semínka, vyměním to s mandrakem a dáme si sem jedno semeno, druhé semeno, jeden bobek, druhý bobek. Ať nám vyroste do zítra nebo do pozítří nějaká ta zelenina. A hele, semeno, tak si vezmeme. Přidáme to. To se přidalo samo. A máme nějaké truhly. Budeme potřebovat dřevo na nové truhly. Aha, to je jenom po 10, tak nic. Jo, takže budeme potřebovat dřevo, z toho udělat truhly. Můžu udělat bird trap. Super, to nám by mělo zvednout ceny ty trochu. Tak, jo, vidíte, můžu si udělat maso, potřebuju. Tak. To se nám povedlo. Pak si vytvořím taky ještě nějaké ty takové to zařízení. No zařízení jsou to tři klacíky a pro vás na sušení masa. Je nějak nám zasíná oheň. Tak. To je v pořádku a my si musíme udělat pro vás. Super. A jednak si můžeme udělat spír, což uděláme, a uděláme si teda ještě druhý pro vás. Ale to asi až příště. Teď si uděláme to, co jsem chtěl celou dobu. Jo, healing salve. Jo, to budeme taky potřebovat.
A na to potřebuje Ashes, tak to spálíme něco, kameny máme a Spider-Glant máme 4, myslím, že jedno ještě v truhle snad. Tak to je taky skvělé. To si tedy budeme moct udělat tady to léčící cosik. A můžeme udělat Bugnet, to nepotřebuju, Heatstone. Kde máme... A ještě, že jsem si udělal Hromosvod. Já nemám... Mám, že ono to je tady, že? Beekeeper Head, skvěle. Takže... Proč to nemůžu udělat? Vždyť jsem u toho. Asi nedostatečně blízko. Tak, super, to bylo takové zmatení. Takové... Malé zmatení a... Hele, už nám tady něco roste. Už nám vyrostl popcorn, no kukuřice teda. A mrkev, takže tohle sníme. A... Tohle taky sníme. A my se v tomhle rozbouřeném počasí už... co to je, proč to beru? My se v tomhle rozbouřeném počasí rozloučíme. Protože tahle epizoda se nachýlila ke konci. Já vám děkuji za pozornost. Hezky to bliká. Díky, že jste sledovali tohle video. A dejte like, přidejte komentář, jak chcete, co chcete. A já se budu těšit na příště. Tak jo, tak čau.